to a nabídlo to a to spotřebu. Na spotřebu to bude málo, ne? 40-100 W, dejme tomu. Ale na výrobu já ani to nedokážu odhadnout. Jako kdyby si chtěl stavět sám, tak když si ji necháš od někoho postavit, od někoho, kdo to neumí, tak tak si chceš vidět. To je normálně na unová trubice, na unem. No co pak na to, jo? Tady je hodně víc. Hezky, no. Tam to bude 240. Tam nějaký ten amper špičku asi pro.